Čaute lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO a dnes je den Entei Legendary Beast, první den, zase jsme se sešli v obrovské bandě, tam všichni před náma i za náma, jsme se v Olomouci sešli na 9 hodin a vyrážíme prostě asi ve 40 lidech na prvního Entei a já už jsem se do něj díval jenom v nearby, už je drsný, jak tam vypadá takhle, koukejte na to. Máme tam hodinu 50, takže se nám to spawnulo akorát, protože předtím tady byl jeden. Jsou legendární ptáci stále, nevím proč, ale nejspíš je to kvůli tomu, že včera byly lagy, tak možná ještě na jeden nenechali, ale tady je Entei 38628, hustý, jdeme na něj. Jsme teda došli k prvnímu Enteovi, je nás tady fakt asi 40 lidí, rozdělení na týmy hezky, aby jsme každý měli co nejvíc pokébalů. Jak jsme říkali ve včerejším videu, určitě rok, určitě vodu, klidně můžete i ground, ale já pojedu teda ty svoje golemy, co tam mám. Já mám toho druhýho tady. A potom tam nejspíš asi naskládám ty vaporeony, protože přece jenom je to nejlepší. Možná můžu teoreticky i tady tohle Raidona, protože tam mám Stone Edge. Tak 600... Vaporeon, tady 2500, Vaporeon nemám moc vysoký, nikdy jsem nějak extra nepowerupoval, soustředil jsem se fakt teďka na golemy jenom. A první Entei je teda tady, 30 sekund odpočtu, přijdu, až začneme. První fight Entei začíná, tyhle, ten vypadá drsně. Evropská regionálka teda na měsíc. Je nás 15, v lobby nás bylo 15, myslím, že by to mělo být v pohodě. Dneska už jsem viděl, jak to dalo 5 lidí plus nějaký 2 levely po 30, nějaký 25 nebo co. Takže myslím si, že to bude úplně v klidu. A hlavně si myslím, že Asiati v budoucnu, teda až budou mít třeba Entei, teďka mají Suikona, tak budou určitě ukazovat zase, jak to jde v nejmenší počtu lidí. A padá dost rychle, to bude nejspíš na takový max 3 Pokémony. Teďka schytám Fire Blast, ten další už budu se snažit dodžovat. Tak, golem teďka se Stone Edgem, předtím měl Asian Power, taky rok, takže klidně můžete používat taky. Pokud nemáte... Teď jsem to nedočnul. Pokud nemáte Fast Attack, Rock Throw, tak určitě klidně Fast TMkem, tam je myslím 100% šance, protože se vám to předělá z toho jednoho na to druhý. Takže určitě je výhodný na NT. Tak, teďka se dával Fire Blast? Jo, dával Fire Blast, ty krásno, dobrý pecky dává, ale teďka už to fakt bude stačit, dva poronovi by to mělo dávat nejspíš ještě míň, takže úplně s klidem to dáme. Dneska tady brutálně fučí, jako fakt úplně strašně moc od rána. Říkal jsem si, proč by fučilo zrovna na NT, ale vždycky dřív, jak byli legendární ptáci, tak jsme prostě měli bouřku na Zapdose, pak jsme měli úplný vedra na Moltrese a když přišel Articuno, tak myslím pršelo a byla zima, což bylo hustý. Tak jo, první Entei dole. Zvládli jsme to za 100 sekund? Možná 90? 6 Hyper Potionů, 20 revive. No úplně! Brutálně tady fučí. Maximální CPčka má, myslím, teda 1913 nebo 1930. Sakra, jsem zapomněl teďka, jeden z těch dvou, prostě jeden je Raikou, jeden je Entei. Tenhle je malej. Ale uvidíme. Pořád jenom skáče, tyjo. Okej, okay. Teď je to. Yes!
teď jsem moc nemluvil, protože tady celou dobu brutálně fučí u toho chytání. A začínám tak přemýšlet, že ty golden raspberry budou mnohem víc cennější než předtím, protože jak víte, teďka to začalo padat míň a míň, mě už to ubývá. Já jsem vždycky měl nad stovku, teďka mám posledních 70 asi. A Antiovi si teda furt nechce. Zatím vždycky krobe bowl na grade, mám pocit. Tak pojď. Yes, yes, je tam. První entej, zápis do Pokédexu bude 5 day streak, wow, hustě, zablí si a hustý, 1863 teda, really strong, je to horší IVčko, ale já myslím, že to vůbec nevadí, jsem nadšený, že ho mám a uvidíme, jestli dneska ještě potká nějaký další, je tady fakt mega lidí, takže pokud se nějaký další entej spavne, tak na něho určitě půjdeme, omlouvám se za ten větr, ale je to fakt mazec dneska. Uvidíme, kde budeme na dalším místě. Tak pojďte. Momentálně jdeme parkem, jdeme směrem k Tyranitarovi. Ti, co budou chtít, tak si dají Tyranitara a dívejte, tohle mě na tom strašně baví. Takovej obrovský had, co jsme tady udělali. Tam to začíná ta skupinka. Tak, tak, tak. A až dozadu, úplně všichni hrajeme. Je nás tady asi 50, zhruba jsem to počítal, takže možná dokonce bych to aj viděl na rekord. Z začátku jsem si říkal, že to je jako vždycky, ale tohle je asi nejvíc lidí za celou dobu, co jsme kdy měli, což je mazec. Doufám, že se nějaký další entej objeví, co by dup, aby jsme mohli jít na dalšího. Takový tři bych dneska rád zvládnul, tak uvidíme, jak to půjde. My vyrážíme do druhého parku, do smetanových sadů a pak se uvidíme někde na dalším místě. Momentálně jdeme asi 20 minut na další raid enteje, je to až u Anči, jestli někdo znáte Olomouc, až u Jičína, jsme šli z parku a mám tady teda ještě 5 kilometrovku, protože teďka úplně plno lidí vylihlo nějaký vejce, tak uvidíme, co tam bude, jak už jdeme delší dobu, tak to tady fakt vychodil snad skoro každej. Shoulder, OK, to je takový střed, přece jenom kloistři jsou fajn. Čekneme IVčko, spadla mi aplikace. Nicméně před náma, už asi 2 minutky před náma je entej. Jdeme na něj, druhý entej vůbec, uvidíme, jak to bude tentokrát. Tam fastko i charge TM-ko, super. Tenhle je teda 1887, to je asi zhruba tak stejný jak předtím, tak snad se aspoň teda chytne. 12 pokevalů je hodně, to si myslím, že by mělo jít. Tak, hezky, super. Bude to asi i takhle, když to udrží jednou rukou. Kdyby pak ubývali pokevaly, tak si to asi položím. Firepacka overheat. Tak, krove byl great. Ne, on má 10 atribut na 15. Dvakrát. A, vyskočil, OK. Pojď. Vyskakuje, pořád vyskakuje. Já si vás tady asi někam položím. Yes. Je tam druhý entej, tenhle má trošku větší IVčko, i CBčko samozřejmě, než ten předtím, Firespin Flamethrower. Best of, defense na 15, ale nejspíš to bude takových 82, 84, maximálně bych tam viděl těch 86, 87, no, takhle, hustý, super, projente je tam, uvidíme, jestli bude ještě něco, pokračujeme dál. Došli jsme právě do parku,
Zatím se žádný entej neobjevil, což je škoda, ale mám tady ještě 2-kilometrový vajíčko, tak uvidíme, co tam bude. Teďka jsme toho ušli fakt hodně za tu dobu, co jsme šli tam pro toho daleko. Iglybluff, OK. Tu jsem naječoval dlouho, přece jenom teďka už mám 2-kilometrovky, z které bych mohl padat piču, shiny, takže teďka se dost budu soustředit na to. Best of defense, no about it. OK, tak toho berem. Teda tu berem. Uvidíme, jestli ještě můžu zatočit vůbec. 2-kilometrovka, OK. Tak. V nearbar raidech jenom Charizard a Bejlívka, nicméně dnešek určitě splněnej, jsem rád. 1863 teda byl první, ten má Firefang Overheat, ten je teda really strong, nic moc IVčka, a tenhle 1887 by měl mít minimálně 82, čekal bych to tak maximálně 87. A tenhle má Firespin Flamethrower, nejlepší moveset na atak, který budete chtít, tak je Firespin Overheat, ten určitě budete chtít, je to jako hodnocený Ačkový moveset na atak. Pak je tam ještě jeden, ten je jako A minus, teďka nevím, jak to je přesně, a pak je tam jeden, který máte na atak A minus a Ačkový na defense. Ale Firespin Overheat určitě budete chtít, protože jen tady nebudete rád do gymu, budete ho chtít určitě na atak. Takže skvělý, koukejte na něj, je hustý jak prase. Jak to má ještě ten, jak to mrak za sebou, hej, nevím co to je, prostě je to hustý, vypadá fakt skvěle. Těším se na další raidy, těším se úplně na všechny ty legendárky, fakt je to skvělý. Tak jo. Pro dnešní video to teda asi bude všechno. Já doufám, že se vám líbilo, jestli nám, tak tam určitě dejte like. A pokud jste na kanále nový, tak budu moc rád, když hodíte odběr a klidně si zaklikněte i zvoneček, abyste měli ty videa ukázané v oznámeních co nejdřív. Hodně lidí se dívá bez odběru, takže ho tam klidně hoďte a tak. Určitě sledujte Instagram a Facebook, na Instagramu toho teďka bude hodně, pokud ho tam nemáte, tak tam sledujte klidně, díky moc. A pro dnešní video teda z NT je vše, byl to hustý den, jsem rád, že jsme se nás tady asi 50 na začátku, teďka nás ještě asi 30 chodilo, což bylo skvělý a jsem fakt rád, že se tak vždycky takhle v Olomouci sejde. Tak jo, lítám i v osahu kamery, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, čau!